Nazdar lidi! Vítá vás u tohoto videa Rover. Tato hra se jmenuje Amnézie. A zahrajeme si Custom Story. Co pak asi bychom si zahráli? Třeba House of Creep 1. Chvilku se nám to bude načítat. Toto video je moje první a také k tomu bych chtěl pár věcí říct, které vám pochopitelně teď řeknu. Takže říkám, toto video je moje první a moc hraju furt Amnézii, baví mě, tak jsem se rozhodl, že prostě ji natočím. Chápete? Snad. Ale chci vás hlavně poprosit, abyste se na mě nezlobili, kdybych něco zkazil, protože toto video je opravdu moje první, nebo takhle moje vlastní video. Je tohle první. Bum. Tak, are you ready this? You wake up and you're on like why out of here is Tommy, the House of Creep, good look or happy deed. Ano, takže přeje nám krásnou smrt. Teďka, jo, dobrý. Mohli jste mě také vidět, natáčet už s Roverem a co kecám za debility. Mohli jste mě vidět natáčet s Tomikulasem a Voklérem. A to by bylo asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct. Počkat, mně se nikdy nestalo, že bych to rozbil, škoda. Jo. Je to rozbít? Sakra. Ano, sebrali jsme křesadla. Já mám rád rozbíjení. Jo, headshot. Já se bojím. Že si aha, ono to jde, to není. Tady bude debilní židle, no dobrý. Tak tady nic nebude. Fuj. Tak teda tam bylo něco. Trošku něco většího. Tak půjdeme do těchto dveří. Jo. Je to. Nějak mám štěstí. Tady něco bude. Tady něco vylítne. Zombo, něco Kurva, co to? Ty vole. Jo, klíč. Jo, hustě. Proč se to tady laguje? Do prdele. Musíš pokračovat. Tak to mi je jasný, že to nevypnu. Dělej. Musíte taky ode mě očekávat to, že já jakoby nemám hodně rád čekání. Vždycky na to natáčení. Ty vole! Počkejte chvilku, já se musím... Trošku mi vyskočilo srdce. Jo, máme klíč. Máme první načítání. Jsem celý nervózní, co pak to tam bude? Doufám, že nebudeme někde dole, že nebudou schody. Jo, to není dobrý. Aspoň začátek je dobrý. Tancující židla. 2 na sobě. Nebudeme je rušit. Ty vole.
Co to? Kurva. Fuj. Je to něco? Jo, dobrý, nic. Sud nám bude asi překážet ve zdrhání, pokud tady budeme zdrhat. Dobře. Předpokládám, že ne, dobrý. Jo, ne, tak teď to začneme prohledávat. Nic. Co tady? Nic. Zapálíme zombíkům, ať je jim teplo. Jak to, že to... Jo, ok, dobrý. Tak. Mě by zajímalo jenom, k čemu jsou tady ty doláče. Tam nic asi nebudeme. This phrase part of us good is you can make this part of us. Dobrý, tak nic. Kde by to sakra mohlo být? Tady asi nic. Já mám nápad. Já vím, že vymýšlím krávoviny, že to nepůjde, ale všechno je možný. Schoř, schoř, schoř. To je jedno. Tady něco zvláštně svítí. Počkat, vyskočím. Aha, tady. Klíč! Jo, dobrý. Jak se to... Už jsem se lek, že to fakt hoří. Upadla ti hlava. Co? No tak to je epický. Tady určitě budou někde klíče, že jo? Nic. Tady něco, prostě, tady něco bude. Ale jo, třeba. Fuj. Toto není pro malé děti. Ale a hlavně, že jsem to prohledával. Toto taky není pro malé děti. Chudáček, on tam nemá nic. To je jedno. Tak tohle je teprve nos. Říkat. Fuj. A to je nechutný. Haha, já mám takový nápad. Ne, fuj. Ruka. Fakt nějakýho chudáka, tyjo. Chytni. Sakra. Jo. To je nechutný. Nechutné. Nejdou. Počkat. Jdou? Jo, jdou? Ty knihy. Tak to je epický. Ale pár ty vole. Já tohle nenávidím. Pomalu vydechávej. Nic. Ale tak tady něco počkat. Ta ruka by tam nebyla pro nic za nic. Aspoň podle mě. Přiblížíme si ji. Radši oddálíme. Ty vole, fuj. Co? Jo, váza. Čekat. Ne, fuj. Dobrý. Jehla.
Jo, dobrý. Hodně mě třeba štve v Amnezii, že nejde říct více. Co bych udělal třeba, no kdybych byl v té Amnezii já, tak mám dojem, že bych dávno už asi vyrazil okno, a nebo bych se něčím podřezal. Protože já bych to fakt nepřežil. O, to není dobrý. Hudba. Snad dobrý. Ukončete Co to? Tak teď se asi budeme... Čekat, připraven si klíč. Jo, tady nic není. Co to? Víš co, kámo, já jsem tady. Fuj. Jo. Tak to je teda hustý. Nebože. Ještě, že ty zombíci nemůžou za mnou. Ty vole. Dobrý, nic. Ej, já se vždycky leknu takovýhle hovno. Já se vždycky leknu takovýhle krávoviny. Kat. O, klíč. Ještě tady by někde mohl být pod tím. Dělej, otevři. Halo, není to špatný. O, uj. Nechutný. Až vás tady někdo najde, tak si budeme myslet, Bůh ví, co jste tady dělali. Nechutný, on se ještě hejbe. Vezmeme ruku a uděláme. Strčím ti tu ruku do prdele. Prorval jsem ti druhou stranou. Ano. Jde tady počkat dopis. Jo. Jasně, určitě to ti budeme tak věřit. Fuj. Ty vole, já se toho lek. Já si vždycky leknu takových krávovin. To znám. Jako neznám tu custom story, ale znám, že vždycky... Já si myslel, že to bude zomboň. Ono nic. Fuj, co to... Každopádně to byl hodně nechutný hlas. A jsme venku, asi jsme dokončili custom story. Počkat, pokud tohle se budu ne, to jde? Ty vole, zavřem dveře. Ne, lucernu a... You read this, you are the home. And you won and violet. Maybe next time in House of Creep 2. Tak to tak vypadá, že asi jsme dokončili custom story. Tak teda si myslím, že pro toto video to stačilo.
A určitě budu natáčet dál House of Creep 2 a tak. Tak, nazdar.